Koho tam máme dále? V pořadí vidím jméno David Kraus, ten startuje svůj speciál. Tak malá oprava, to, co jsem říkal před chvilkou, teď jsme se dohodli, že to losování posuneme, nebude ve 2 hodiny, ale bude v 1. Jo? Trošku to posuneme dopředu. Takže ještě jednou, změnili jsme čas losování, uděláme to už v 1 hodinu odpoledne. To je krásný zvuk motoru. Tak to startoval David Kraus Kravař, který létá se svým modelem Fokker D7. Ten model má rozpětí 2,30 m, délku 1,80 m a váží 9,8 kg. Ten motor, na jehož zvuk jsem před chvilkou upozorňoval, to je anglický Laser 300 V. 300 to je zdvihový objem, ale ne v kubických centimetrech, jak jsme zvyklí. Je to z anglických palců. Po přepočtu do našich důvěrných známých jednotek vychází objem na 50 kubických centimetrů. Ten motor je 4dobý, což pokud se trošku zajímáte o techniku, tak se určitě poznali podle zvuku. Ten motor je navíc dvouválcový a ty válce jsou uspořádány do Včka. Je to opravdu nádherný technický kousek. David Kraus létá s číslem 6, pokud byste museli dát svůj hlas. A trošku něco o historii. Předlohou byl německý stíhací dvouplošník z první světové války, který se ovšem dostal do bojů až těsně na konci války, v roce 1918. Což na krátkodobou způsobilo to, že Němci získali značnou převahu, protože byl lepší než všechny v té době fungující spojenecké letouny. A dokonce byl údajně tak dobrý, že se objevil i v té smlouvě poválečné, kdy o kapitulaci Německa, protože spojenci trvali na to, aby Němci všechny ty stávající letouny odevzdali. Oni potom ty letouny ještě sloužili v různých letecích po válce nějakou dobu. No a patří to vlastně mezi ty úplně nejznámější stroje z této éry.
Nádherné mezi přistání. V zahraničí se tomu říká touch and go. Něco jako, že se jenom dotkne a jde dál. A přemet. Jeden z nejstarších a nejzákladnějších akrobatických prvků. Kdo dneska ještě není těch? Dali to udělal určitě schválně. Tak děkujeme za tuto ukázku.